Tomáši, máš po turnaji v Ostravě, v tvém milované Ostravě, tak jak jsi to užil? Já jsem, Ondro, tak rád, že to máme za sebou a že se to povedlo, že hala se bouřila, burácala, užila si to a že mám dneska možnost se potkat s přáteli, rodinou. Jsem nadšený, dojatý dokonce. No, je třeba říct, že teď na konci vypadalo to, že oktagon, tedy klec vaše, je skoro pro tebe bezpečí, protože jsi byl obklopen fanoušky, kteří vyvolávali tvoje jméno. Mm-hmm. Tak jaký tohle bylo, že ti děkovali tady? To bylo nádherné, to bylo super, to jsou ty momenty, které jsou takové organické, takzvaně. Prostě bylo tady spoustu lidí, kteří chtěli fotku. Já jsem to vyřešil tak, že jsme si dali hromadnou fotku, oni najednou začali skandovat, vyvolávat mé jméno, bylo to nádherné, já vám všem moc děkuju. Kdybys měl tak nějak zhodnotit zápasy, tak který třeba asi tě nejvíc nadchl a který třeba je do bínusu? Mm-hmm. Nejvíce mi nadchl zápas mezi Sandrem Jandejskem a Vaškem Babojagou, kdy Sandro se čekalo, že by v tom prvním kole, v tom boxerském kole, mohl mít třeba šanci nebo navrh nad Vaškem a potom by už ta šance měla spíše upadat, ale opak byl pravdou. V tom prvním kole byl dvakrát počítaný, byl opravdu kousek od ukončení a ve druhém kole, kde se kopalo a kde se čekalo, že bude Vašek už Sandra rozebírat, tak měl navrh, začal trefovat kopy, ale i údery a nakonec Vaška dostal do úzkých a Vašek začal panikařit, začal ho házet na zem, strhl mu jeden bod rozhodčí a pak ho po druhé diskvalifikoval. Mm-hmm. No a tedy zápas, který za tebe byl možná nejslabší, vím, že dokážu vždycky upřímně říct, tak... Mm-hmm. No, zaprvé bych řekl, že je tam spoustu nebo několik zápasů, které skončily prostě brzo hrozně, ať už zraněním nebo tím, že ten soup nebo bojovník třeba už nechtěl pokračovat dál. To mě mrzelo, protože diváci si zasloužili trošku více podívané. Nakonec ji dostali, byť v tom hlavním zápase opět další zranění. Filip nastupoval, jak nakonec řekl, už zraněný a to poraněné koleno ho nepustilo dál, ale když bych měl říct třeba jeden zápas nebo jeden výkon, tak opět velice špatný výkon. V první zápase proti Rybkovi se podle mě ani moc nesnažil. Nějak asi tušil, že na Rybku nemá a nebojoval a zabalil to tak, jak je už u něho zvykem. No a co tady až veselý? Ježíš, no to máš pravdu. To mi úplně vypadlo z paměti a jsem za to rád, protože na to si rychle zapomenout. Obrovská ostuda, hlavně pro něho, nebo jenom pro něho. Takový, musím být prostě výmrt na diváky a na všechny ostatní, jsem nečekal ani od něho. Dobře, takže znamená to, jak lidi tady řvali, že už to bylo naposledy? Je to možné, my si to musíme nechat projít hlavou, zjistit, co se dělo, jestli náhodou k tomu nemá tady až nějaké logické vysvětlení, ale pochybuju a rozhodnutí učiníme brzo. No, pak samozřejmě tady byl Bayer. Aleš Bayer stropil trochu neplechu, teď k nám jde jeho vysněný soupeř. Pavle, já panu si musím přitat pár věcí, že si ho vážím jako promotera. On bude na mě naštvaný, Aleš, to řeknu. Za prvé, on se líbil gala večer. Děkuju. Za druhé, Ty jsi tady byl? Mě včera ukradli telefon v Praze, já jsem byl tak nešťastný. Já jsem prostě normálně sedl v Monterkách do vlaku a já jsem se bez telefonu. On si možná říká, Pavel, teď měl být už před hodinou. Ne, já jsem. A co ti musím říct? A ty mě zabiješ. Jak to řeknu, ty vole, promiň, pak to smažeme. A ti musím říct, jako divákovi, kdo se mi líbil nejvíc dneska z těch jako lidí. Žralok, promiň. Jo. Mně se strašně líbil Žralok. Jako nastoupil dva dny já, do zápasu. A já nechci prostě, aby se mi stalo to, co se stává tady těm lidem jako Žralok. Já jsem si to všimnul. Oni si mysleli, že si bude věřit tu prohru. A já se děsím toho, že až vyhraju, já chci když porazit Aleše Bayera. Že mi nebudou věřit tu výhru. Takže já říkám manželce, já ho ještě potřebuji porazit tak, aby všichni viděli, že jsem ho fakt zmátil. A manželka, že se to vůbec nelíbí. No, ale líbil se mi ten večer, fakt se mi ten večer líbil jako. Děkujeme. No, takže tak, no. A novináři říkali, a na koho jsi přišel, na koho se budeš koukat, říkám, na sebe. Já vidím, svůj nástup, svoji show. Už si to představuješ, jo? Ano, jasný byl, promiň. Mě vůbec nezajímali, mě se líbil Žralok za tlem, ale já jsem se díval na svůj nástup. Já jsem pozval techniku show, jak chce by to byl můj večer a... Už to máš vymyšlené. Mám to vymyšlené celý a chci je ukecat. Tady v Ostravě mám kamarády, kde mě krampušáky dělají a mají hořící trhun. Já jsem si vysnil v oktagonu jednou, že mě spustí na... On bude s Bayerem v auto aréně, to víte. A ten samý večer budu ale hlavní mít jas a mě spustí na hořící trhunu. A já říkám, já potřebuji ukecat
teďka jenom vám, pro mě, já potřebuji ukázat Lesiho a spol. A ty Beriuše, polský jsem to říkal. Aby ještě utratili 30 tisíc. Prostě. To je hořící drůn. Já prostě chci, aby mě hledali kužely. Víš, a já se spustím na hořícím drůnu. Já chci prostě mít nástup. Jako možnosti jsou, no, a myslím si, že dobrý, tak bude se bavit, bude se bavit. Počkej, Pavle, ale celou dobu tě tady naháněl a scháděl Bejr. A ty jsi tu nebyl. Kluci si budou myslet, že jsem to udělal schválně, není to pravda. Já jsem to nebyl, proto, mě ukradl telefon, já jsem strašně unavený, já jsem spal. Já jsem byl rád, že jsem vůbec dokázal přijet. Já jsem přijel, jestli jde bez mobilu vlakem 3 hodiny, já popravdu životě dneska. Kvůli kečel do start, přijel jsem sem vlakem a ještě jsem přivez jakoby cestující z vlaku, takže zatím co oni si říkají. On tady nechtěl se s tím, ne, to pravda. Ne, prostě jsem přijel pozdě, já jsem, omlouvám samozřejmě, a já jsem měl co dělat, aby se sem vůbec jako dostal dneska. Jako. No, takže tak. A viděl jsem teďka právě vzadu žralka, říkám, že mě jen nelíbil. Já jsem zklamal. Říkám, no tak jsem se, že vyhraješ. ale mě se hrozně líbil, jako, ty se líbil jeho styl, jako divák, a mě to strašně bavilo. To je pravda. Víš, promiň, já to říkám, mě se strašně líbí. Divácky koukatelně a bavil, to tak. To byl zápas, který byl koukatelný. Asi, že já jsem se samozřejmě vloudil do šatny, říkám, já už jsem bojovník, ty se korektuj, promiň, já už jsem bojovník, chodil tu, bojovník. A jediný, koho jsem hledal v tom zákulisí, byl žralok. Kluk z Plzní, mě se hrozně líbilo, prostě jako divákovi jsem líbil, no. To si já nebojovat nebudu, to já si požadu, až vyhraju. Já se musím omluvit, musíme to trošku uspíšit, protože mi tady z produkce říkají, že musíme zhasnout brzo. Ano, tak než zasneme, tak jaký moment přece jenom budeš mít zpětej s tímhle turnajem asi nejvíc? Co je to highlight? No, napadla mi teď nástupovka Hanky. Ostravo, srdce moje, to bylo nádherné. To jsem si moc užil a i sám jsem si do komentování zápasu a nebo i nástupovky zaspíval. No a mimochodem, když byla řeč o Bejrovi a teď tady byl Pavel Novotný, tak co ty a Bejr, je to ještě myslíš ve hře? Uvidíme, jestli ten zápas se nám podaří vůbec dohodnout, jestli se s Alešem nějak dohodneme, jestli to bude mít hlavu a patu, hlavně jak to celé dopadne. Aleš musí ukázat, že se dá na něho spolehnout, že ten zápas udělá aspoň fair play a že převede nějaký výkon. Pokud to zase bude jenom šaškárna, tak mi to nebaví. Mimochodem, on se opravdu v našem rozhovoru zařekl, že udělá zápas naprosto bez nějakých podrazů, faulů, že klidně obětuje celý svůj plat, kdyby náhodou faulu udělal. Zvažuješ, že byste tohle uplatili, tedy jeho slib? Proč ne? Tak uvidíme, jestli to říká jenom tobě, nebo to řekne i mě, respektive našemu týmu, který s ním bude jednat. A jo, proč ne? To myslím si, že je až nečekaně šlechetné z jeho strany. Dobře, a závěrem. Další turnaj bude tedy Praha, jestli se nepletu. Samozřejmě už je něco, je něco, co bys mohl trošku prozradit navíc? Co lidi čeká tam? Víš co, nechci, protože tam jsou velké pecky, skvělé zápasy. A lístky miznou velmi rychle opět, ta hala je obrovská, přesto už je víc než polovina lístků prodaná, takže se diváci velmi těší, já se taky těším, ta karta je tak z 80% už teďka hotová a zbývá doladit jenom pár zápasů, pár věcí, takže se velmi těším a doufám, že i vy. Poslední poznámka, vlastně Tiberius, tvůj kolega, říkal, že nakonec jste tu měli 11 000 diváků, že jste posunuli vlastně tu stěnu. Ano. Takže opravdu tady bylo tolik fanoušků nakonec. Asi ano, já nevím přesné číslo, ale my jsme měli spoustu lidí na ploše, jsme ještě přidali tím, že se ta ledka posunula to pódium prostě hlouběji dál. Uvolnili se stovky míst, možná tisíc míst na tribunách, plus několik set míst i na ploše. Takže je možné, že tady jsme měli mezi 10 a 11, možná k 11 tisícům diváků dneska. Super. Tak jo, tak ať stihneš after party. Díky ti moc, ať se daří.